Každý z nás asi v současných týdnech sledoval dění na Blízkém východě, válku v Gaze a také to, co se děje v Iráku, v Sýrii. Takže myslím, že všichni budete souhlasit, že Blízký východ není tak vzdálený od nás, aby nás nezajímal. A to je hlavní důvod, proč jsme se rozhodli přispět k informovanosti o nejenom tom současném dění, ale také o kořenech toho konfliktu. Institut Williama Wilberforce je poměrně nová křesťanská organizace, jejímž cílem je přinášet důležitá témata do celospolečenské diskuse, také kultivovat veřejný prostor a diskusi v něm a prostě zabývat se věcmi, které podle našeho názoru jsou potřeba, které je důležité, abychom o nich věděli a mluvili. Pořádáme veřejné debaty s různými zajímavými osobnostmi a do tohoto profilu patří dobře i návštěva Tase Sády. Já jsem ho osobně poznal před rokem v Jerichu, udělal na mě velký dojem tím svým životním příběhem a také tou prací, kterou jsem na vlastní oči viděl, jakým způsobem dnes jeho humanitární organizace je aktivní na palestinských územích i v Jeruzalémě, částečně také ještě v Gaze. A tak jsme se rozhodli, že jeho knihu přeložíme a vydáme a pozveme jejího autora do České republiky, což se právě teď děje. Já jsem přesvědčen, že ten jeho příběh je nejen silný osobní příběh, ale že může vnést takový neotřelý pohled na ty záležitosti, o kterých jsme často informováni a že možná, doufáme, přispěje také k rozbití některých předsudků o tom, jaká je motivace jednotlivých stran. Tak myslím, že je na místě, abych předal slovo autorovi a já tedy budu tlumočit do češtiny. So Charles, the floor is yours and I'll interpret for you. Thank you very much. It's really a pleasure to be with you and to be in the Czech Republic for the first time. Jsem opravdu rád, že jsem tady s vámi a jsem poprvé v České republice. I'm looking forward for more visits and more building relationships. A těším se na to, že ta návštěva nebude poslední a že zde navážu mnohé vztahy. I'm very grateful for Dr. Moimer for inviting me. Jsem vděčný, že jsme jej pozvali jako institut. I'm a Palestinian native. Já jsem rozený Palestinec. Born in the Gaza Strip. Narodil jsem se v pásmu Gazy. In 1967, right after the war, I joined with Yasser Arafat. A v roce 1967, hned po šestidenní válce, jsem se připojil k bojovníkům Yassira Arafata. And began to fight against Israel. Začal jsem bojovat proti Izraeli. I went to America to get more education in 1974. V roce 1974 jsem odjel do Ameriky, abych získal vzdělání. And through relationships, my heart was changed. A díky vztahům s lidmi se moje srdce změnilo. And that hatred towards Israel and the Jews was changed to loving them passionately. A moje nenávist vůči Izraeli a Židům se změnila tak, že dnes je miluji. So I take stand for Israel right to exist. Já stojím za právem Izraele na existenci. But I don't agree with everything that Israel does, of course. I když samozřejmě nesouhlasím se vším, co Izrael dělá. But we are hoping that someday we will see peace between our people, the Palestinians and the Jewish people. Ale doufám, že jednoho dne se dočkáme míru mezi našimi národy, mezi Palestinci a Židy. That's why my wife and I have moved to Israel, to the West Bank and to Jericho. Proto jsem se s manželkou odstěhoval do Izraele a na západní břeh Jordánu. To help both sides. Abychom pomáhali oběma stranám. And to build a bridge of peace from Jericho to Jerusalem. Abychom stavili mosty míru mezi Jerichem a Jeruzalémem. And from Gaza to Jerusalem. A mezi Gazou a Jeruzalémem. And that's what we are doing today. A přesně to dnes děláme. In the Holy Land. Ve svaté zemi. Thank you very much. Děkuji za pozornost. Děkuji moc krát. Já si myslím, že teda může být čas pro vaše dotazy.
veřejném prostoru. na České kancelář, jestli mám Sara popsat, co byl ten impuls té změny jeho přístupu Izraelcům a jak konkrétně dneska funguje ta humanitární organizace, co dělá? In 1993, in Kansas City, Missouri, in the United States, I had a vision of Jesus speaking to me in a form of a light. V roce 1993, bylo to v Kansas City ve Spojených státech, jsem měl vidění, kdy Ježíš Kristus ke mně mluvil ve formě světla. And I believed. He said, I am the way, the truth and the life. On mi v tom vidění řekl, já jsem ta cesta, pravda i život. And no other way to the Father except through me. A nikdo nepřichází k Otci než skrze mě. And I instantly believed. A já jsem tomu hned uvěřil. Through studying the Bible, Když jsem pak studoval Bibli, I began to see the right of the Jews to the land. tak jsem poznal, že Židé mají právo na svou zemi. And that naturally began to change my heart towards the Jews. A to samozřejmě začalo měnit můj postoj vůči Židům. But on the same token, Ale zároveň I also realized that my people also, the Palestinian people, have a right to the land, just as much as the Jews are. jsem z Bible také poznal, že i můj lid, Palestinci, mají také právo žít v té zemi, stejně jako Židé. Because God gave them that right as much as He gave to the Jews. Protože Bůh dal toto právo i jim, stejně jako ho dal Židům. And that was the instrument that drove me to leave the business world. I was a businessman in America, very successful. Já jsem byl předtím v Americe úspěšným podnikatelem, ale toto poznání mě přivedlo k tomu, že jsem opustil biznis. We sold all of our businesses and hotels and restaurants. Prodali jsme všechny hotely a restaurace, které jsem vlastnil. And we put the money into the humanitarian aid organization. A peníze jsme vložili do humanitární organizace. We founded an organization called Seeds of Hope. Založili jsme organizaci, která se jmenuje Seeds of Hope, semena naděje. And the goal and purpose of this organization is to bring and plant seeds and bring hope to the Palestinian and the Jewish people. A cílem naší organizace je zasévat naději mezi Palestince i židovské obyvatele. We started schools in Jericho and in Jerusalem. Založili jsme školu v Jerichu i v Jeruzalémě. In Jericho, we have children, Palestinian children. We teach them English language as well as many other facts of life. V Jerichu máme palestinské žáky, učíme je anglicky a řadě dalších dovedností. In Jerusalem, we have a school where we have Arab and Jewish children together. V Jeruzalémě v naší škole se učí společně arabské i židovské děti. Yeah. And that's what we do. To je naše práce. Bringing hope through a new generation, raising a new generation with a new hope. Chceme přinášet naději tím, že budeme vychovávat novou generaci s nadějí. Good question. Dobrá otázka. Prosím, Dobrý den, Jan Bernicer, Dnes.cz. Já mám takovou dvojotázku. Jaké má teď pan Sáda vztahy se svými arabskými přáteli a příbuznými? A druhá otázka, jak vnímá a hodnotí činnost hnutí Hamas? My relationship with my family and my other Arab friends, naturally, since I've become a Christian from a Muslim background, that was severe. Je přirozené, že moje vztahy s mými arabskými přáteli i s rodinou, po té, co jsem konvertoval od islámu ke křesťanství, byly silně narušeny. And unfortunately, I have to live with that. A já s tím musím žít nějak. I love my people. Miluji své lidi. Their stand against me will not change that, my love for them. A jejich nepřátelství vůči mně na tom nic nezmění. My stand on Hamas, Hamas is a terrorist organization. Pokud je o Hamas, to je teroristická organizace. They are oppressing their people, Kteří utlačují své vlastní lidi, controlling their life, ovládají jejich životy.
and creating a situation that we've seen in the past 2 months, A vytvářejí situaci, kterou jsme v posledních měsících všichni viděli, where many Palestinians have been killed and many homes have been destroyed. kdy bylo zabito mnoho Palestinců a zničeno mnoho domů. Because they choose to shoot rockets from civilian areas, Protože Hamas rozhodl, že bude střílet rakety z civilních oblastí. they shot a rocket from behind my offices in Gaza, Oni stříleli rakety spoza mé kanceláře, kterou máme v where Gaze. Israel came and destroyed my offices along with many other homes because of that. Pak přišla izraelská reakce a oni zničili můj dům spolu s mnoha dalšími. But that's not the sad part. Ale to není to smutné. The sad part is the many innocent people, women and children that have been killed. Smutné je to, že přitom zahynulo mnoho nevinných lidí, žen i dětí. Because of their lack of consideration to humanity. Protože nemají dostatek ohledu na humanitu. The only sad part is Smutné je také to, that Israel didn't finish the job, že Izrael tu práci nedokončil. did not take them out. Že Izrael Hamas nezlikvidoval. So in my opinion, Israel have failed in their mission. Podle mého názoru proto Izrael v této válce selhal. They destroyed many homes, Zničili mnoho domů, many infrastructures, mnoho infrastruktury, killed many people, zabili mnoho and lidí, injured many people, mnoho jich zranili, but yet they left those thugs that they're supposed to take out, they left them in power. ale ty darebáky, které měli zlikvidovat, nechali u moci. So I asked Benjamin Netanyahu, what have you accomplished with this invasion? Takže já bych se zeptal Benjamina Netanyahua, co jste dokázali touto. If Israel had failures, this will be its biggest failure. Pokud má Izrael nějaká selhání, tak toto bude jedno z velkých selhání. Otázku. Co by podle vás na ten váš obrat nebo na to, co dneska říkal Yasser Arafat, a jestli byste mohl přiblížit, jak jste s ním spolupracoval, jak jste měli vztah, něco v této kapitole vašeho života? I was visiting with Yasser Arafat 5 months before he died. Já jsem Yassera Arafata navštívil 5 měsíců před jeho smrtí. That was the first time I saw him in 32 years after I left to the States. Bylo to poprvé po 32 letech, kdy jsem se s ním znovu setkal. It was a surprise to me Překvapilo mě, that he did not ask me why did I change from Islam to Christianity. že se mě neptal na to, proč jsem konvertoval od islámu ke I was křesťanství. with him for 2.5 hours. Strávil jsem s ním 2,5 hodiny. Not one time he asked me the question. Ani jednou se mě na to nezeptal. But yet he was so courteous Ale byl tak zvědavý and so showed me so much love a prokázal mi tolik lásky and respect. a úcty. And I had dinner with him. We ordered dinner into the office and we had dinner together. Že jsem s ním večeřel. On mě vzal na večeři do své kanceláře. Arafat to me was, and to many Palestinians, was and still to many Palestinians is the Palestinians' hero. Arafat byl pro mě a pro mnohé Palestince dosud je velkým hrdinou. Wherever you go around the West Bank or the Gaza Strip even, you will see his pictures out higher than the new president. Jeho obrazy na zdech a různě vidíte po celém západním břehu i v Gaze. Jsou častější než obrazy současného prezidenta. Arafat was a person that lived and died for a cause he believed in. Arafat byl člověk, který žil a zemřel pro věc, které věřil. He believed in the right of his people to have a decent life and to have a nation like any other people in the world. On věřil v to, že jeho lid, Palestinci, mají právo na vlastní zemi a na slušný život jako všichni ostatní. And he died believing in that. A když umíral, tak tomu stále věřil. I think for just that we should judge him fairly. A myslím, že už jenom kvůli tomu si zaslouží férový soud. Did he not make mistakes? Dělal chyby? Yes, he did. Ano, Many mistakes. mnoho chyb. But still, as a leader, Ale jako vůdce he lived and believed in something. přece jen něčemu věřil And he died for it. a zemřel za to.
I hope the Palestinians will learn from some of those mistakes. Doufám, že Palestinci se z některých jeho chyb poučí. And they would have a new leadership that will value the life for their people. A že se dočkají nového vedení, které bude považovat život lidí za hodnotu. I hope that answers your question. Doufám, že jsem vám odpověděl. Děkuji. Další otázku. Tak pokud není další dotaz, ale máme přece jednou. Dal by se srovnat osobnost Arafata a Abbase? Could you compare Yasser Arafat with Mahmoud Abbas? They are two different characters. Jsou to dvě různé osoby. Arafat is a very charismatic type of person. Arafat byl velice charismatický typ člověka. And what he had in his heart, he spoke out. Co na srdci, to na jazyku. Sometimes he spoke out the wrong things, Někdy říkal, co neměl, but he at least spoke it out. ale alespoň to vyslovil. Abu Mazen is a completely different person. Abu Mazen je úplně jiná. He's more osoba. reserved. Je více He rezervovaný. does not speak out what he really thinks. Neřekne, co si skutečně myslí. He weighs what he wants to say. Zvažuje, co má říci. Abu Mazen was always the wise man Abu Mazen vždycky platil za toho moudrého. behind the scene type of person. Člověk, který se pohyboval spíše za kulisami. And so there is completely different. The popularity of Abu Mazen is nothing compared to the popularity of Arafat. Jsou tedy hodně jiní a popularita Abu Mazena se vůbec nedá srovnat s popularitou Arafata. But does he care for his people? Ale otázka je, zdali se stará o své I lidi. believe he does. A já myslím, že ano. I believe he is trying to do the best he can for his people. Myslím, že se pro svůj lid snaží udělat to nejlepší, co dovede. I believe he would be the best partner Israel could look for to partner for peace. Myslím, že on by byl tím nejlepším partnerem, jakého Izrael může pro mírové rozhovory mít. Ještě pod otázku, jakou úlohu má organizace bojovníci Al-Aqsa ve struktuře Fatahu? What role do the Al-Aqsa Martyrs Brigade play within the structures of Fatah? At this point of time, I think they are kept silent. V současné době jsou sticha. Jsou drženi sticha. I believe they are integrated into the special forces and activities like that. Myslím, že jsou integrováni do speciálních vojenských jednotek. Al-Aqsa Brigade or Al-Aqsa, what was the name? Martyrs Brigade. Martyrs Brigade. You're talking about Fatah group, right? Jo. Máte na mysli skupiny, co patří do Fatahu. Yeah, they were a youth movement that changed hands so many times that now it's not really as active as it used to be. To bylo mládežnické hnutí, jehož vedení se často měnilo a v současné době nejsou tak aktivní, jako bývali. That's as far as I can see. Pokud já vím tedy. I don't hear a lot about them. Really. Mnoho o nich teď není slyšet. Další otázku. Už to tady částečně naznačil. A v čem vidíte řešení současného konfliktu ve vašem regionu? Co musí nastat, aby byl konečně na Blízkém východě klid? That's probably the $1 trillion question. To je skutečně otázka za $1 miliardu patrně. Throughout history, the world have tried to bring solution to this conflict between the Arabs and the Palestinians and the Jews. Svět se po léta snaží najít řešení toho konfliktu mezi Araby a Židy. And they all failed. A zatím se to nikomu nepodařilo. Because they did not look at the roots of the conflict. Protože lidé nehledí ke kořenům toho They konfliktu. always came with a political solution. Lidé hledají politické řešení. And the roots of the conflict is not since Israel was established back in 1948. Ale kořen toho konfliktu nezačíná v roce 1948. It goes back 4,200 years. Ten konflikt už běží 4000 let. And that's why they are failing.
A proto se to nikomu nedaří. until we have a deeper heart change between the Arabs and the Palestinians and the Israelis. Nepodaří se ho vyřešit, dokud nenastane hlubší změna v postojích, v srdcích, jak na straně Palestinců, tak Židů. This conflict will continue to rage. A do té doby ten konflikt bude dál pokračovat. There has to be, I don't really have the answer personally, Já osobně tu odpověď neznám, but I look at it this way in my own self. ale já sám se na to dívám takto. When I came to know the truth Když jsem poznal pravdu through the Bible, skrze Bibli, then I began to see tak jsem začal vidět the rights of the Jews. práva Židů. Most Muslim people don't believe in the existence of the Bible. Většina muslimů nevěří Bibli. And I think if that is brought up to the attention of the Palestinian people, A myslím, že kdyby se toto Palestinci dozvěděli, we might see some changes. mohly by nastat nějaké změny. There are many Palestinians like myself Je mnoho takových Palestinců, who jako jsem have já, adopted Christianity as their faith instead of Islam. kteří místo islámu přijali jako svou víru křesťanství. And without anybody teaching us, Nikdo nás nemusí učit. we suddenly see the truth. My to najednou vidíme And sami. suddenly our heart is changed. A najednou se změní naše srdce. So that's my answer. To je moje odpověď. My answer came to me through the Bible Mně ta odpověď přišla skrze Bibli and through Jesus Christ. a Ježíše Krista. In the secular world, V sekulárním světě sometimes that's not an answer. vám to možná jako odpověď nebude stačit, But for me it is. ale pro mě to odpověď je. Děkujeme. Poslední pár vteřin na dotazy. Častým dotazem bývá na podobných schůzkách, konferencích pohled na ISIL, jestli vás třeba zajímá islámský stát jeho působení. Tak už se tu otázku položil, Tak když jsem jsem chtěl, jak se díváte na působení islámského státu? How would you judge the work of the Islamic State? If there is an evil on this earth, it's showing up now. Existuje-li na světě zlo, pak je to právě toto. Even though I have changed from Islam to Christianity, I když jsem konvertoval od islámu ke křesťanství, but what I see happening through these group of people, ISIS, to, co vidím, co se děje skrze tyto lidi, islámský have stát, nothing to do with Islam. to nemá nic společného s islámem. These people are evil, To jsou zlí lidé, and they are hungry for power. kteří hladoví po moci. And the only way they are trying to get attention is through massacring people the way they are doing. A snaží se získávat si pozornost jediným způsobem, masakrováním lidí, And kteří jsou... unfortunately, the world is giving them a lot of attention. A bohužel svět jim věnuje hodně pozornosti. This is tactics of fear, To je taktika strachu. planting fear in the heart of people. Zasévat strach do lidských srdcí. And they need to be stopped. A to je potřeba zastavit. Děkuji. Poslední 3 vteřiny na dotazy. 9, 1. Dovolím si to teda zastavit. Já jsem upozorňuji na tuto knihu, která vychází, je to vlastně Tasova autobiografie. Téměř všechny příběhy, které dneska řekl kromě současných názorů na I think you'll find a lot more stories in that book. Ještě daleko více příběhů tam najdete. Je tam dokonce i to setkání s Yasserem Arafatem a dokonce Tasova spolupráce popsaná. Tak právě dneska tato kniha vychází na český trh při příležitosti návštěvy pana Tasesa.